jako opice na holé a chlupaté. Ti lidé dělí se na chudé a bohaté. Jde o to jen vybrat si, co kdo chce býti, z života mít legraci či peníze míti. Váhat může pán, který stojí před pistolí, tážete-li se ho peníze nebo život. Váhat může dáma dříve, než si vyvolí pána pro peníze nebo pro celý život. Já však na tom váhání nic nevidím, já se za život bez peněz nestydím. Krásný zůstane život, i když teče do bod, všechno za peníze koupím, jenom ne život.